V dnešním videu postavíme hrnek jako loď a řekneme si o soutěži, kde můžete vyhrát 400 robuxů. Jak se to vlastně dělá, jo? Hrnek. Musíš vybrat blok, jo? Prostě musíš to tady takhle dát a musíš si prostě říct, tohle to vyhrálo nám. Tady ten bílej, nebo? Tak to zklamání, tak to asi končím hrát fotbal. OK, jaký postřeh? Tak čus. Tak ale jaký gol má? A zase tady to, no stejně to bude taková patlanina, takže to je jedno asi bych řekl. A může to zkusit tady z toho modrýho bloku. Doufám, že to není led nebo něco takovýho. To bych se vzala taková To zase bude nádherná stavba, fakt. To bude fakt úžasný. Nevím co se stalo, každopádně mi to zase o půl bloku nevyšlo, nevím no. Ještě je tady. Hodně ti to nejde, no, si myslím. No ale zas prostě sleby, oni přidali do té hry podle mě sleby, bro. Zas prostě. Jakože oni přidali i schody do téhle hry, koukám. To je jasný. A zase tady dírka prostě, ona se tam udělá dírka. No, to si za mě dělá jenom mé dobrý den. A možná by to chtělo jetpack. OK, tady tě musím zastavit. Pokud chceš vyhrát zdarma 400 robuxů, tak poslouchej. Pokud ne, přeskoč na tenhle čas. Udělali jsme s mým kamarádem Jarvem soutěž o 400 robuxů. Jediný, co stačí udělat, je kliknout dole v popisku videa. Máte odkaz na form, kde odpovíte na jednoduché otázky. Je tam i video, kde se všechno vysvětluje. Takže pokud chceš 400 robuxů zdarma a sleduješ a hraješ tuhle tu minihru, klikni tam a užívej zbytek videa. A dobrá jednička, jakože z toho vznikla dobrá jednička. A jo, docela... jednička. Dal bych. Už došly bloky, to je v krčicích. Z jaký strany bude nějaký pořádný uch? Hodně povedený hrnek. Dobrý, ne? Stačí, jakože hodně stačí. Jakože čekal jsem, že bude muset být masivní, ale jakože hodně stačí. No a teď už bude jenom tuning. A loudnu, větě, loudnu. To by bylo... Ty už tam dal míč do toho, tak to jo. Jo, misterák. Že já ho zkusím vykopat ven. No, turbo flash. A, yes! Je tam, takže Mr. Ash, jo? No, může to být, jo, já tady musím koukat přes kameru. Aha! Oh, nám to zničilo tu. Hodně hladina není rovná. Je to nahrkaný nějaký asi. No, takhle nahrkaně. Že jsme nerovný. Co mám pod sebou? To zde reaguješ aktivovat ty motory. Je, vypadla nám kamera, tak a já mám kameru. Já to není moje. Já mám kameru danou na té kameře. Tam něco je? V tom vodopádu, něco v tom vodopádu je? Tam je zase kláta, ten náš pokus s těma raketama. Možná už by to chtělo zlítnout. Chtělo by to zlítnout, Jarve. Yes! Obarvený. Zkusím ti pomoct? Yes! Rozpadl všechny kanóny teď. Co to dělá? Co to je? Jako srsmrt. Aaaa, mi to bliká do očí úplně. Mohlo by to přestat. Ale plítváme tím motorem jedním. No tak ale to nedoletíme ani za nic, co jsme vyplítvali už všechny motory. No to jakože jo, no. Ježiš, to nejde na týpka, nejde na týpka, jo. No. To je bez šance, no. Když tady trošku pomůžem. To jsme si moc nepomohli. Jsme skoro na konci, Jarve, to už musíme dát. No tak tady si pomůžem tady tím jedním. Hodně pomůžem. Yes. No takhle podle mě takhle, no. Takhle má stát ten hrnek prostě a stojí. Stojí. Jedna teďka, trošku nám to rozežeralo tady. Tady tu nějakou věc, ale no, neznám. No, tady tím. Ten to hodně odnese. Musíš točit do mezer. Tak. Na druhou stranu. Tak. Teď do tamtý mezery vpravo zase. Pojď. Yes. Bomba. Ještě moc. Tak. Hodně na... Nice. To funguje. Už jenom kousek. Hodně waterfall. Hodně ses napíchnul. Hrnek je taky schopný doletět. Tady to máte prostě, no. Hrnek je, jako dá to. Ještě, že máme hrnek ty mysterity, že nám to obarvilo do stejné barvy však. Ale vidíš, dojeli jsme i ve správné pozici prostě, jo. Počkej, ale nějak stojí. A já jsem malej!
Co to je? A já nemám kalhoty. Co to je? Co to je? Já jsem teda trošku užinal nohy, no. Ty přijdeš ještě nějaký vysoký jak zbejval, ne? Jakože... Jsi takový svrknutý nějaký. No. A co se mi to snaží jako naznačit ta hra? Co to je prostě? Jdu se zavřít, jdu se do toho zavřít. Tak teď ti to podle mě tam zavře. Kdo postaví nejlepší loď, ten vyhraje Robuxy prostě, je to tak, no.